tribuny plné a diváci šílí. Fotbal hodný suchá věje srdce pod košilí. Runa Runa Sami tajný synek znakovitý, také namakané kity. Pojďme, Vašky, pojďme! Ke sprintu a jim jsem bolt už hodné, a jak to vidí, na prdel si sedne. Na koncu 10-0, dobrá značka bude fajná děkovačka. Наши.
Thank you.
Yeah, that's got to!
Ono,
Poprosil bych řidiče autobusu z Raškovic, aby se dostavil k autobusu. Děkuji. Stano, ty jsi jedna, skurva zlevo, nebojte! Ale to od nohy, kurva, nemusí. Žlutou kartu obdržel hráč domácí v čísle 9, Kováč Jan. Thank you.
27. minutě střídání na straně hostů, z hřiště odchází hráč číslo 10, Tobiáš Pavel, na jeho místo s číslem 8, Kolniční Roman. Červení zabarem, hoči, červení zabarem! Pojďme, Račky, pojďme, dáme gola, pojďme! Pojďme, červení, pojďme, pojďme! Pojďme, Račky, dáme gola, pojďme! Obdržel žlutou kartu hráč hostů s číslem 11, Kožan Ervin. Pojďme.
Thank you.
Jedna nula.
Tak,
48. minutě obdržel žlutou kartu hráč hostí s číslem 13, Kacíř Ondřej. Hey!
Aby?52. minuta utkání prvního hostu z Chile, hráč číslo 7, Vojkovský Adam. Thank you.
Super, Andrew!
Thank you.
68 minut přes střídají domácí z Žižka Vyšehrá číslo 17 a Jic Stanislav na jeho místo číslo 7 Jurčan Matěj. Další střídání odchází z Žižka hra číslo 9 Kovák Jan a na jeho místo číslo 14 Vlaty Jiří. Ale to je správně.
Dobra,
Richtařík Jaroslav a jeho místo s číslem 6, Bartušek Dominik. Sucha! Ale Peťuš! Yes! Další, pískej to! Matěj nebyl, ale...
82. minutě střídali hosté, odešel hráč číslo 9 Bernárek Jan a jeho místo s číslem 2 Běvčák Jakub. Thank you.
Ale jo, to tady mám.
Ja si nejsem tak, že jsem slova. To je to V 90. minutě obdržel žlutou kartu hráč domácí s číslem 27 Janovský Jan. V 90. minutě střídají hosté, ještě odsadí hráč číslo 7 Vojkovský Adam, na jeho místo s číslem 3 Lopša Vlastimír.